Vyjíždíme. Představte si nás tam. Proč jsou prázdní teď, jo? Zatím žádný mordy. Natáčím. Ty vado. Zatím pohodička, jsme seděli poprvé, tak jsem vzal, že tam už mě praskne srdce. Ale všechno teprve přijde. Kterou už mě Bára chtěla vyměnit za jinou kamarádku. Víš, jak jsem, no, že Moni, mám tě ráda. Měla jsem tě ráda, Moni. A se šup, ty vole. Ty vole, počkej, že já se seru. A mordy! To stojí. Ty mordy! A teď si to dejte, dejte si to!